I think the Czech business is it's a beautiful business, in my opinion, because it's a business that has a lot of local brands that are really loved by Czech consumers and Slovak consumers, and that makes it special. Spousta velkých firm deklaruje, že vlastně pracuje se svými zaměstnanci a rozvíjí je, a mám pocit, že tady v Nestlé se to tak opravdu děje a že ti šikovní a schopní dostávají příležitost a možnost se rozletět, vyzkoušet si, co je zajímá, v čem jsou nejlepší a najít se. Do spoločnosti som nastúpil ako obchodný zástupca a prezentátor pre Bratislavu, kde som postupom času sa vypracoval v rámci jednotlivých pozícií cez area sales manažera, field sales manažera, následne až v warehouses manažera. Tím, že spolupracuji teda s kolegy napříč různými odděleními, tak je pro mě velmi přínosný, že můžu spolupracovat s opravdovými odborníky, s lidmi, kteří tomu rozumí, kteří vědí, a zase naopak já získávám jako spoustu zkušeností od ní. Pracovat pro korporátní společnost tohto charakteru je už a prestiž pro každého jednoho z nás. So it's not like you sit here and the head office is telling you everything you need to do. You really have a lot of space to create.